internet věcí, který začínal v té době, tvořili různá zařízení do domácností a chytrých budov. A co jsme zjistili, tak vlastně většina těch zařízení nebyla nějakým způsobem zabezpečená. A tak jsme vymýšleli, jakým způsobem umožnit správcům sítí nebo poskytovatelům internetového spojení, aby byli schopni zachytit různé typy anomálií, kybernetických útoků nebo špatného chování těchto zařízení pomocí těch monitorovacích dat. Do té doby nic takového neexistovalo. Náš systém je pasivní monitoring, takže on nedokáže zabránit nějaké aktivitě, ale na to zabránění je tady celá řada jiných systémů, jiných produktů, třeba firewally. A náš systém nastupuje v okamžiku, kdy ten systém, který má zabránit, selže. Cílem bylo vlastně do těchto kritických provozů, patří tam dodávky elektrické energie, distribuce vody, plynu, řízení provozu, letového provozu, dopravní sítě, připravit řešení, které by umělo detekovat neobvyklé chování, které je způsobeno buď nějakým kybernetickým útokem, anebo i výpadkem daného zařízení. Tady to je simulátor továrny a my sbíráme tu komunikaci mezi těmi řídícími jednotkami, aby jsme pak mohli vyhodnotit, jestli ta komunikace je v pořádku a odpovídá tomu normálnímu chování, tomu normálnímu řízení. Každá odchylka od toho základního modelu mi pak představuje anomálii, která pak může představovat ať už selhání nějaké komponenty v té továrně, nebo nějaký zásah do toho daného procesu, ať už chtěný nebo nechtěný. Ten systém zaznamená veškerý chování v té síti a potom na to veškerý chování v podstatě v reálném čase, jak ho zaznamenává, tak aplikuje ty naše detekční algoritmy a ty detekční algoritmy vytáhnou z toho veškerého chování, z těch veškerých datových přenosů, jenom ty podezřelé aktivity, které prezentují tomu operátorovi formou událostí a k těm událostem vysvětlují nějaký kontext, o jaký typ útoku se jedná, o jakou aktivitu útočníka se jedná, jakým způsobem by bylo dobré reagovat, případně zajistí tu automatickou reakci. Potom, když nějaké zařízení začne komunikovat uprostřed noci se zařízením, s kterým nikdy nekomunikovalo, tak je to samozřejmě jako hrozně divný a můžete na to reagovat. Náš projekt je, co se týče průmyslu 4.0, zásadní. Bohužel, co vidíme kolem sebe, tak ty průmyslové podniky si dodneška neuvědomují to, co by se vlastně mohlo stát, jak jednoduché je například zastavit výrobu. Tím, že pošlete do toho PLCčka, do toho počítače, který tu výrobu řídí, pošlete nějaké příkazy, které vlastně to PLCčko zastaví, nebo mu vymažou paměť. A ochromíte výrobní linku, pokud třeba součástí té výroby jsou nějaké přípravky, které se musí do té výroby zapracovat v omezeném čase. Všechno se to může vyhodit. To si ti lidi neuvědomují a uvědomí si to až tehdy, až se jim skutečně ten problém stane a pak vyčíslí tu škodu, kterou to mělo a zjistí, že kdyby přijali ty preventivní opatření, kdyby nasadili takovéhle technologie a správně je využívali, tak by to vlastně zaplatili z jednoho bezpečnostního incidentu a ještě by jim zbylo.